Je chov anglického plnokrevníka, tedy chov dostihových koní v České republice. Je to ze zákona jediná instituce, která má toto právo u nás a samozřejmě Jockey Club tedy nejen koordinuje ten chov, ale řídí veškerý dostihový provoz v České republice a také, jak si naši zemi reprezentuje navenek. Teď už mi dovolte, abych předal slovo panu Petru Drahošovi, který vás seznámí především s tím prvním tématem, a to je dopad novely sázkového zákona na financování českých dostihů.